Sobeslavy jmenuje se právě Švadlačky. Prase bylo v podstatě celý život hodný, nezlobilo a přestalo se žerem, tak jenom aby lidi věděli, že svět je fakt nespravedlivý. A mimochodem slavíme Franty 60. Jo, teda 30. už po druhý, tak. No na Fandy zdraví. Přidám, ať Fandovi slouží. Dobrý den. Tak jsme tady na Praseti, u Fandy. Vypadá nádherně. Já nevím, jestli jste ho viděli, když jste přijeli, když jste dával na ten rušeň. Úplně nádherná barva teď. O jo, škoda ho zažrat. Fando, všechno nejlepší, hlavně zdravíčko a hodně kilometrů. Fando, všechno nejlepší, k narození nám hodně zdravíčka. Fanouši, jako zástupce bývalých cestářů táborských, všechno nejlepší, ten kulatina. A všechno nejlepší k těm 40, myslím, teď nejsem úplně jistý. Ahoj Fando, všechno nejlepší k narozeninám. Ahoj Fando, doufám, že budeš ještě hodně dlouho jezdit. Příště až přijedeš zase s nějakýma větrníčkama, jo. Tak až tam budu já, jo. A oni to za rohem sní, jako. A zrovna větrníček jsem měla a byl luxusní, teda. No a já chci popřát hlavně zdravíčko, štěstíčko, lásku a peníze. A přejeme ti ze srdce všechno nejlepší a hodně zdraví, ať ti to jezdí pořád. Jo, ten všechno nejlepší, hlavně zdraví a hodně, hodně kilometrů. Na Fandouši. Na Fandu. A? Na tu jeho třicítku. Na Fandu, na 30. Na třicítku. Bohužel to počasí dokázalo to, že jsou lidi, kteří prostě se bojí přijít, ale v každém počasí se to jede. A Fando, ještě jednu věc, podívej se kolem sebe, kdo tady je, jo? A ty lidi, co sem přišli, jsou ty kamarádi. Jinak ty ostatní, co sebou vymlouvat, že museli jít do bazénu, na ty sebe se. Tam dál. Ale kam to na pohodě, to je
Nazdar, chlapi. To je auto, viď? Tak, pěkně. Prosím tě, takže za nás začít mi zrchlejku. Já jdu spolu. A pusu, ne, no. Takhle, to je hodná zase, jo. Pando, pusu nedostaneš. Já jsem chtěla říct, jo, že když skončíš, tak my ti tam rádi uvidíme, jako jo. A nemá, jako... Mám chybě skladnice. Pando, ode mě pusu nedostaneš. To je ještě 5 let, ale. Jo. Zdraví, tady si nám volala. Jsem to nevydržím asi ani já. A tu pusu ti nedám. Já budu kecám, já vím. Zdraví. A ať ty to jezdí, furt dobře. Volamadou. No? Hlavně zdraví. Já si přežiju. Minimálně 40. Jo? A hodně. Kilometrů. Já taky všechno nejlepší, že si to věci daří a chci vidět, co nejsem stojí. Děkujem. Pardon, děkuju, pan je hodně zdravý, hodně šťastných kilometrů, ale to je hodně na to zdraví. Vašku, ty jsi zapomněl, ty jsi vidíš datumem, pane, Pane, ahoj, děkujeme, děkuji tady za pozvání, přeju ti hodně štěstí, hodně zdraví, spousta hodně kilometrů a ať se ti daří tak, jak se daří. Na to děkuju, táty. Dámy a pánové, ještě chviličku, já vím, že tady máte jídlo, vidím se potom docela špatně, přemýšlí o tom něco říct, ale Fanda dostal opravdu hodně dárku a on by vám chtěl ještě něco říct. Děkuju vám moc za dárky, za všechno. Máte šupte, jeste, pijte. Fando, blíž. Do toho dost tady. Blíž. Dej si to doubí. Cože? Ještě tam. Vyvanují spray!
Devos na osera meyor. Mazde. Ne olur. Fast as me they show. Zvání výděj. Jak se lítá zůru. Vedlou zůru. Vedlou zůru. Just me set all smitten. Proč mám bloudit vlastním bytem? Já! Jenom já! Takovou kousek tebe mám. Oh. Abych neunavol. My jsme docela rádi, Radku Strunovský, že u tebe jezdíme. Teď mluvím za Fandu teda. Já doufám, že to tak je, no. Fanda u tebe jezdí a je ve věku, v kterém ještě není ani náš zaměstnavatel. To znamená, že prostě až bude Radku jednou 60, tak my už budeme třeba mrtvý, vol. Jo? To je šilnej pocit, jako. A já si myslím, že nebude mrtvý, já budu na vozejku a Fanda bude lítat minimálně ve větrně. Nebo ne? Ale špičkou dolů, no jistě, kluci. Hele, tahle firma, a už to možná Radek pochopil, může existovat jedině, když budou dobrý lidi. Ale ono dneska ty dobrý lidi najít je těžký, jo? A teďko proč to říkám, že už vás tady unavuju? Fanda Kohout, to je příklad chlapa, který si zaslouží, aby si od něj, ty mladý hlavně, vzali příklad. Fanda Kohout jezdí celý leta a já si myslím, že si fakt zaslouží ten potles, který jste mu dali, protože Fanda se tomu věnuje. A přes všechny nehezký i hezký věci se dostal tý 60, která nás všechny jednou čeká. Takže já doufám, že bychom měli tomu Fandovi ještě jednou zatleskat a děkujeme za to, že si tady udělal takový krásný den